Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Dohrála hudba a to je pro mě znamení, že vás mám a mohu přivítat na dnešním webináři věnovaném logopedické prevenci v mateřské škole. Tento webinář, na který jste se přihlásili, který je věnován logopedické prevenci. Určitě pro vás není neznámou, že právě logopedické obtíže jsou častým důvodem pro odklad povinné školní docházky dětí předškolního věku a my bychom vám dnes s kolegyní ze základní a mateřské školy v Kateřinicích, která přijala moje pozvání a je mi velkým potěšením, že se s námi podělí o svou dlouholetou praxi ve své škole, tak nám ukáže na základě svých zkušeností, jak je možné logopedickým obtížím předejít a jak poskytovat logopedickou prevenci v mateřské škole, tak aby vlastně potom k těm nechtěným, nežádoucím odkladům povinné školní docházky nedocházelo. Protože nevím, jak je to možné, pravím, je to usilovnou prací, pevnou vůlí a vstřícným a přesto důsledným přístupem ředitelky základní a mateřské školy v Kateřinicích, která vlastně ve své praxi je sice zaměřená v tuto chvíli na primární vzdělávání, učí prvňáčky v první třídě, ale prošla si vzděláváním i pro mateřské školy a možná vlastně to propojení jí hodně pomáhá a ona o tom už více řekne sama. Takže já bych poprosila, Šárko, děkuju, zdravím ano, tě. Ano. A jestli řekneš pár slov o sobě a pak už pustím prezentaci. Tak, já zkouším, doufám, že nám signál funguje, protože já vás zdravím z Pasek, z Kateřinických. Srdečně vás všechny vítám, děkuji, že jste si udělali ten čas. Haničce, děkuji za pěkné představení. A já si jen přeji, ať to odpoledne strávíte v naší společnosti příjemné, možná vám k něčemu bude, protože takové ty přednášky já vždycky dělám živě. Poprvé je to dneska přes webinář, ale věřím tomu, že i takhle se to dá, protože jsme to zaznamenali v době covidové, už jsme si to vyzkoušeli. Takže tímto asi bych to úplně zahájila. Hani? Ano, jsme tady. My dvě, už jsme se vám představili. A co tedy by bylo, nebo co bude vlastně předmětem naší dnešní hodinky nebo hodinky a půl času, který máme vyhrazený. Proč potřebujeme logopedickou prevenci? Už jsem řekla možná v tom úvodu. Zkrátka potřebujeme ji proto, aby děti správně rozmluvily svá mluvidla, aby nastavili správně výslovnost. A v tu chvíli, vlastně, jestliže toto mají, tak se jim potom daleko lépe funguje v základní škole. Tedy je to hodně důležité právě pro ten přechod z předškolního do základního vzdělávání. Představíme vám nějaká dechová a fonační cvičení, gymnastiku mluvidel, jazyka a také má pro vás Šárka připraveny okruhy, témata, která vlastně nejsou zaměřená na logopedickou prevenci, ale to bychom předbíhali. Jedná se o rozvoj hrubé a jemné motoriky a také rozvoj sluchového vnímání. Jestli a jak souvisí s logopedickou prevencí, to se dozvíme v zápětí. Takže, Šárko, je to tvoje a poprosím tě. Ano. Hani, děkuji. Začínáme dechovými cvičeními, tak určitě. Ano. Takže já bych začala úplně od toho úvodu, ať se vám teda představím úplně, jak Hanka říkala, opravdu jsem učila nějakých 10 let v mateřské škole a měla jsem velké štěstí, protože jsem absolvovala u klinické logopedky paní doktorky Fojtíkové, možná vám to jméno někomu řekne něco, ale paní doktorka bohužel už není mezi námi, ale pořád na ní vzpomínám a už 34 let používám její praxi, logopedickou prevenci a vlastně je to taková její metodika, která je trošku jiná, než ji najdete na internetu, nebo některé z vás absolvovali kurz logopedických asistentů, mají také metodiku, částečně je to stejné, ale přece jenom jsou tam určité odlišnosti, které mi velmi pomáhají v mojí praxi. Já jsem tady dala úplně na začátek dechová a fonační cvičení. A víte, jak už Hanka říkala, důležitá je systematická příprava
a vedení v rámci mateřské školy, protože já, když jsem nastoupila jako ředitelka, dostala jsem se z města z Ostravy, tam, kde jsem pobývala, dostala jsem se tady do těch končin kateřinských, kde je sice moc hezky. Ale to víte, vesnická školka, škola, bylo to trošku jiné než v tom městě, protože jsme tam měli nastavený určitý takový plán logopedické prevence a tady to nebylo. Já jsem napřed učila druhou, třetí třídu, ale zjistili jsme, že u dětí se objevují výukové potíže. Jako měli jsme opravdu hodně odkladů, byly tam specifické poruchy učení, které ani nemusely třeba být, protože já jsem pracovala jako speciální pedagog v logopedické třídě, potom i ve speciální škole, takže jsem trošku s tou diagnostikou měla tu čest a rozpoznala jsem, že třeba by to nemuselo být. A tak mě napadlo, že udělám takovou týmovou spolupráci s paní učitelkama a s paní učitelkami, ať mluvím spisovně, protože já jsem ten valach a někdy mi to ujede. Ale podařilo se, velké dílo. Navrátila jsem se zpátky do svých let, kdy jsem byla v mateřské škole. Udělali jsme několik sezení a věřte tomu, že bylo to krásné, bylo to při občerstvení, při kávě, ale zároveň jsme rozebrali spoustu věcí a přicházeli jsme na to, jak můžeme pomoct těm dětem, protože o ty nám jde. Víte, ona doba je taková, že rodiče samozřejmě nemají moc času na děti, mají třeba zaměstnání až do večera, ale na to si my nemůžeme stěžovat. Já jsem vždycky říkala, ať je doba, jaká je, my musíme prostě to mít jako poslání, to učitelské povolání. A moje paní učitelky teda jsou srdcařky a oni říkali, no pojďme, ale my nevíme jak. A já říkám, tak já vám dělám takovou přednášku, zkusím vás zasvětit do metodiky paní doktorky Fojtíkové a potom zkusíme vytvořit nějaký plán logopedické prevence. No, já jsem z toho měla takovou radost, že ta odezva byla palec nahoru, jdeme do toho. To bylo to nejkrásnější, co jsem od nich mohla dostat jako dárek. A ten dárek já vám předám. Takže začínáme úplně dechová a fonační cvičení. Jako první tam mám napsáno nácvik správné techniky dýchání. Toto určitě znáte z internetu, tady ty metodiky o tom hovoří, že se to má zařazovat, ale setkávala jsem se s tím, že děti měly opravdu, nevím jak vy v těch mateřských školách, ale u nás opravdu děti mívají problémy jednak s kapacitou dechu, ten dech jim nestačí potom, aby tvořili správně sykavky, nebo se objevuje často takové, víte, ten mezizubní, jo, nebo přišlapujou si jazyk, nebo ten dech je úplně tvořen v boku tváří. Je toho hodně. A mně se strašně líbí docent, pan magistr Václav Martinec, tuším, že se jmenuje Václav, a jeho metodika Martincova mluvní průprava a strašně se mi líbí, jak on popisuje, že dech, nebo aby byl vytvořen dech, tak mu to připomíná takový ten dechový nástroj, třeba trubku, do které, aby vytvořila nějaký vzduch, se musí dát hodně dechu. A mně se to prostě tak zalíbilo, že toto není zrovna od paní doktorky Fojtíkové, ale paní doktorka Fojtíková říkala, nesmíš mi prasit děti, musíš začít od dechového cvičení. Najdete jich spousta na internetu, ale představte si, že tady ten pan Martinec nám hodně pomohl, protože on to tam popisuje kouzelně, on je už starší člověk, ale ti staří lidé mají to moudro, které nám předávají a tak my jsme si jeho video poslechli, zkusili, dětem se hrozně moc líbilo a já jsem si samozřejmě do toho přidala tu metodiku ještě od té paní doktorky Fojtíkové, takže vám teďka jenom možná Hanka ukáže, jestli půjde Haničko pustit, anebo? Snad jsem to tam dobře dala. Vokálu A. Mm-hmm. A zpívaný vokál A přechází do volání Madagaskar, Havana a Java. A teďka se koukněte na mě. A takhle jsem je rozklepal. Tak je rozklepejte teďka všichni. A. No.
Prosím vás, tak každý nejdřív plamenem jenom zaklepeš a na podruhý to sfoukneš. Prosím. No a teďka pořádně. No málem jsi to sfouknul. Dej si ruce na břicho, aby jsi uvědomila, a vy všichni si to uvědomte, že přitom, když vydechujete, tak se tady v oblasti pasu máte takhle širokánský řemen a ten se tady utahuje. Takže utahuj svůj řemen. Zaklepání a teď to sfoukni. Skoro. Krás. No. Ještě blíž. Fajn. No. Tak já si myslím... No. No teda. Teda, ty máš... Haničko, to možná stačí. To znám jenom pustila, ať víme, jak pan docent vypadá třeba, ale jinak si to můžete v klidu pustit doma, tady se to sekalo. Ale já jsem na základě tady to vytvořila takovou logopedickou chvilku, kterou jsem nazvala, využíváme ji teda v zimě, jmenuje se to Ledová královna. A ten pan docent tam pracuje s dechem. Je to jednak teplý nebo studený dech. A důležité je, ale na začátku opravdu zkoušet různé techniky. Já tady mám třeba takovou žirafu, ona jde vidět. Je to úplně obyčejná žirafa, která se dá koupit. A s dětmi, protože zjistíme v rámci pedagogické diagnostiky, že tady, aha, tady tento se neumí pořádně nadechovat, má špatné dýchání, takže už si ho vezmeme individuálně a podívej ráno, podívej, jakou mám já krásnou žirafu a když to ní krásně foukneš, nadechneš se nosem, tak ona bude padat. A když uděláš silný výdech, takový teplý, silný, tak ona spadne úplně. A děti z toho mají strašnou radost. A potom samozřejmě přijdou na to, že to mačkám. Ale účel je to, že první chvíli prostě s tou žirafkou pracují. A my jsme na té žirafce naučili opravdu chlapečka, který nechtěl mluvit, jo, měl takový výběrový mutismus, žirafa se mu velice zalíbila, od té doby fakt nosím do školky sebou. A kromě toho vám ukážu ještě jednu krásnou vychytávku. To je od mojí kolegyně, jak jsme spolu ještě studovali speciální pedagogiku, tak my jsme, toto je strašně dobrá pomůcka, určitě znáte foukací jíček a je dobrý v prevence nácviku R, protože tam potřebuje hodně silný výdechový proud. Takže tady jsme si to provlékli, do toho přišla na to paní Kolbábková, kterou pak uvádím úplně níže ve slajdu. A ta přišla na to, když se to foukne, ten balonek samozřejmě se nikde nezakutálí, pořád je tam a velice oblíbená hračka. Tady toto bych doporučila taky, buď individuálně nebo skupinově, skupinky, ale nejlepší je v rámci pedagogické diagnostiky si zpozorovat, které to dítko je dobré udělat skupinovku, zkusit, vy vlastně chodíte, děti zkontrolují mezi sebe, to je úplně to nejúžasnější, co je, že ty děti se kontrolují mezi sebou, no a potom individuálně už pracuje paní učitelka a nám toto velice, teda mě, protože já jsem logoped a já potřebuji hodně pracovat s dechem, abych vyvodila správně CSZ, ČŠŽ, R, ř, jo, na to potřebujeme silný výdechový proud. Tak já vás prosím, zkuste zařazovat co nejvíce takovýchto chvílek. Moc vás prosím o to, abyste co nejvíc zařazovali a najdete spoustu. Mám tam ještě jeden odkaz, takový třeba já jsem hodně zařazovala dýchání před odpočinkem na lehátku, jo, když už děti leželi nebo na madračce, před zpěvem, pouštěla jsem jim relaxační hudbu a tam jsme dýchali, dali si tam nějakou hračku, cokoliv, to určitě znáte. Tady si myslím, že není potřeba vám to nějak ukazovat, protože paní učitelky z mateřských škol jsou velice tvořivé, kreativní. Já si toho vážím a najdou ještě víc věcí než třeba já. Ale mám tam uvedeno teplý a studený vzduch a to bych vám jenom ukázala, protože to uvidíte i na tom videu, teda od pana docenta, ale teplý vzduch vždycky dávejte dětem, jakože zahříváme třeba ruce a můžeme udělat na hlase. Jo, takže...
a vždycky, aby se nadechovali tím nosem. Někdy to nejde, ale vždycky, když to budete říkat, oni si na to zvyknou. Trvá to tak měsíc a půl, máme to vypozorováno. Vždycky září zahajujeme dechové cvičení a pak už říjen, listopad, prosinec, ono to už jde jak po másle. Takže o to bych vás moc prosila. Pak bude studený vzduch a to vám potom ukážu ještě zvlášť na hláskách. To je třeba na to a to já jsem tam namotivovala takovou ledovou královnou a dokonce v rámci digitální gramotnosti, to nevíme, jestli uvidíte trošku. Tak tam já to přestanu sdílet. Ano, tam jsme měli právě Havana, Madagaskar, Java, ještě jsme si ukazovali, jaké jsou to poloostrovy, no a pak jsme tu ledovou královnu tam odfoukli, takže ona byla odfouknutá napřed na Havanu, pak Javu, Madagaskar, s tím se hrozně se to dětem líbilo, namaškařili jsme nějakého maňáska, vy jste moc šikovné, určitě vymyslíte spoustu jiných věcí. Takže to je k tomu dechovému cvičení. Myslím si, že i yoga je dobrá. A tam je právě jedna ukázka. To se mi líbilo, že zase děti na sobě ukazovali, to je v tom posledním odkazu, ukazovali zase na sobě. Byly tam i míčky masážní, s tím se dá různě hrát, ale to se v klidu podíváte doma, protože toho je spoustu. A já bych přešla dál. Tak a teď už se dostáváme teda k metodice, kterou asi znáte, dechová a fonační cvičení a jsou tam vokály a diftongy. A protože moje přání bylo udělat dětem něco, aby měli obrazový materiál. Moje pusa nestačí, oni mají rádi něco zvláštního, něco, čím je upoutáte a dokonce máme zkušenost s tím, že i hyperaktivní dítko najednou si přestane hrát a jde za tím, co ukazujem. A to, co vám ukážu, to bude až později. My tomu říkáme v mateřské škole naše pusinky, v základní škole už říkám pusy. Správně jsou to artikulační mluvidla. A řeknu vám, že já jsem začínala úplně s takovými jednoduchými, mluvím spisovně a nevalašsky. Ale potom jsme si vytvořili to, že jedna holčička z druhého ročníku měla krásné rty, tak já jsem je natřela rtěnkou a profesionální fotografka mi ji vyfotila a vznikly takové krásné pusy, které dávám paní učitelkám vždycky, když mám přednášku, tak to dostávají jako dáreček. A náš pan starosta, Hanička to moc dobře ví, je velice šikovný a on nám vždycky něco... Já dám nějaký nápad, impuls a on okamžitě má takový dar, že něco vymyslí. A on mi vymyslel, že udělá logopedický kufřík, takže už ho tak nějak schystáme, skládáme. No ale pusinky už jsou na světě a já je mám i v digitální verzi, takže já nevím, jo, klidně potom bych vám je mohla třeba poslat, protože oni jsou úplně úžasné a ty děti na to moc reagují. My je máme třeba i na tyčkách, jo, máme je všude. Kolem Hanička byla v naší mateřské škole a škole, my tam jsme obklopení těmi pusinkama, ale samozřejmě, že budou teďka ještě lepší, než jsou, ale i tak nám postačili. No a metodika začíná vokály. Vokál to je A, E, I, O a U. Mnohdy tady toto je, jak kdyby to někdo přejde a řekne a to je na nic. Ale paní doktorka Fojtíková říká a toto je po dechovém cvičení, který je základním kamenem, druhý stavební kámen. A má pravdu, protože tady na těch vokálech, když si to vyzkoušíte sami, tak nebudete mít vrásky kolem úst, já mám kolem očí, protože už jsem po 50, ale fakt kolem pusy, jako to fakt, když si to budete zkoušet i s dětmi, tak vlastně vy děláte gymnastiku obličejovou, jo? Takže je to strašně dobré a na toto slyšeli paní učitelky a všechny, jako děláme tady vokály a ty děti z toho mají radost. A navíc vám řeknu, že dělám takový fígl. Já třeba ukážu pusinku a konečná fáze je, že já přijdu, udělám. A děti,
Jo, že ta pusinka ztratila hlas. Ale to vám všechno řeknu v dalším slajdu, takže to jenom teďka, že začínáme těmi jednoduchými vokály. My to máme vždycky v tom plánu rozdělené na 3 až 4 leté, 4, 5, 5 až 6. A u těch maličkých začínáme opravdu jenom tím vokálem A. A my to s Haničkou zkusíme na jeden dech a zkusíme vokál A. A... Můžete si to zkusit i vy doma. Nejlepší je mít zrcadlo, když si třeba uděláte přestávku, půjdete si pro zrcadlo, protože děti vám okamžitě udělají toto. A, tak, a když vám to udělají, tak řeknete, to je sice hezký knedlík, ale lepší bude trošku menší. A tady mu můžete takhle zmáčknout. Já když to dělám živě, tak mu takhle půjdu ze zadu paní učitelce zmáčknout, jo, tady ty džolíčky a to dítě místo okamžitě dá tu pusinku správně. Když si zkusíte a zmáčkněte si dolíčky, tak vám to udělá krásné A. Pokud zjistíte, že to dětem nejde v té skupinovce, tak začnete úplně od toho nejjednoduššího a my si ho zkusíme, Haničko, uděláme U. A právě to můžete nechat rozeznít a děcka mají strašně rádi hru na formule. Já vždycky přijdu, my máme samé kluky teďka skoro, takže když byly holky, tak jsme dělali barbinky a já nevím co, teď máme klučičí třídu, tak děláme formule. A já vždycky, oni mají strašnou radost, že já to nevydržím. A oni jo, já třeba u těch malinkých jsem teď přišla, my tam máme pana učitele, já vždycky přijdu, udělám. A oni na mě, a já ano. A teď si uděláme U. A nadechneme se, děti. A přestanu. Hanička furt jede. A já říkám, dobře. Hani, zkusíme. No Hani, ty máš lepší fáro než já, to neplatí, já mám prkotku. Jo, a ty děti tady toto, když slyší, tak prostě jo, jedou a chcou vydržet co nejdýl. No a já mám ještě jeden fígl, to jsem si teda vymyslela já a teď to hledám. Tak si budete muset představit asi čtverec. Teď jsem ho tu někde měla. Jo, mám tady čtverec. A podívejte se, to je čtvercové počítání, ale to jsem si vymyslela, ale děti to mají hrozně rádi, protože třeba jakýkoliv geometrický tvar se naučíte, jo, když bude trouhelník, tak trouhelníkové počítání, když bude čtverec, čtvercové. Vezmete si tu pusinku, toto je malý, vy to můžete mít celou tabuli, jo, já jsem to tady jenom do té velikosti, ukazuju to na velkém čtverci. Vezmu pusinku a jedu. A já třeba řeknu, jejde, já jsem to ani neobjela, já mám takovou prkotku, zkus to objet. A on jede. Ten začne dělat toto, a že já jsem to objel 6krát. Ale toto je to, že je to ten cíl, že se mu zvyšuje kapacita plic. A milé dámy, je to i proti infarktu. Jo? Takže když budete trénovat tady ty vokály, tak vlastně si zvyšujete kapacitu plic. Je to, vždycky si řekněte, bude to i pro mě dobré. To, co bude pro mě dobré, dělám radost i dětem. A to je ta největší zpětná vazba. Takhle jsem to naučila paní učitelky a prostě jedou v té školce a říkají, že ty děti se sklidní, mají, no a co já jako logoped, já můžu jenom si mlet rukama, protože já už mám fakt běžné dyslálie a mně se daří to, že ty děti jdou do prvního ročníku bez vady řeči. Jo? To je veliký úspěch u nás, ale nebyl. Opravdu ne, to já to mám sledované. Já jsem 10 let učila v prvním ročníku v Kateřinicích. Prvních 5 let to byla katastrofa, protože ze mě teklo a já jsem se nadřela v prvním ročníku, ale teď já si chodím s rukama v kapsách, de facto užívám si první ročník. Děkuju paním učitelkám mojim, protože takhle mi moc pomáhají nejenom mě, ale těm dětem hlavně, jo, že oni mají radost, oni se strašně těší do prvního ročníku, jo, že tam už není to, že maminka naštvaná a to. A já ty rodiče takhle i k tomu vedu,
protože my máme i spolupráci teda s rodiči, abych to řekla úplně na začátek. A já dělám takovou přednášku, vezmu si k tomu jejich dítko, já si vezmu zrovna takové to šikovné, a aby nebylo ve stresu. No a ukazuju jim na tom, co by mělo vlastně do toho prvního ročníku všechno umět, jo, které oblasti by bylo potřeba ještě rozvíjet, co ještě by jsme mohli, v čem by jsme mohli zabrat, my jsme byli slabí v grafu motorice, takže jsem to takhle ty rodiče popoháněla tímto způsobem, ale v dobrém. A já říkám, rodiče, teď vy budete úplně šťastní v tom prvním ročníku, nenadřete se tolik. A opravdu ta dřina, kterou jsme s těmi rodiči, to byla největší dřina, ta se nám povedla. No, já letos si to úplně užívám. Už loni to bylo krásné, a i když byl covid, ale letos je to úplně úžasné. Takže opravdu to funguje. Takže máme to čtvercové počítání a na to můžete jakýkoliv vokál, pak může být trojúhelník, kolečko, a děti to mají hrozně moc rádi. Tak já jsem moc ukecaná, ale jsem nějak toho plná, co je potřeba. Tak, když děti zvládnou samostatně vokály a já přijdu, udělám. A děti řeknou, vždycky říkám, pusinka ztratila hlas, tak potom můžeme přidat diftongy. A to je právě to. A pěkné je, když ty pusinky rozložím třeba i na koberec, děti udělají mašinku, vláček a jedeme všichni za sebou. A pořád šlapou ty pusinky, říkám tomu šlapací pusinky, to mají taky moc rádi. Zase důležitý je správný nádech nosem, výdech ústy a všechno si zkusíme v dalším slajdu potom, jak bude. Cvičení provádíme v kruhu, takže skupinově, a děti se hlídají. Ty, Kaš, máš to dobře? Jo. Oni se vždycky takhle točí na sebe. Nebo můžete individuálně u zrcadla, když třeba to dítě zjistíte pedagogickou diagnostiku a už tam přijdu a třeba tady ten František by potřeboval. Kristinko, prosím tě, pomož mi. A ona fakt individuálně si s ním sedne a zkusí trošičku s ním ty vokály. Ty, to je otázka jedné minuty, ani ne. A nebo ve skupince. No pak máme různé pomůcky a já jsem si tady vzala ještě, Haničko, jestli to půjde. Tak já vám ukážu, já tu mám takový menší buben, ale já mám taky ráda muzikoterapii a paní Vlková mě naučila, jak z vokály pracovat přes bubny, a dětem teda se toto taky strašně moc líbí. My jsme nakoupili džembe, ale toto je taková ta menší varianta, to je pro ty prdělky, máme pro ty tříleťáky. A právě ty vokály můžeme, samozřejmě by se to dělalo dvěma rukama, ale já to budu dělat teda jednou, ale tady je důležité, že vokál A, O a U děláme prostřed kruhu a je to hluboký tón, kdežto E a I je tady na kraji. Já vám to zkusím a my děláme na indiány a děláme takové. A když se ten indián, jako když to vydrží, řeknu, to je dobrý indián. A když to nevydrží, řeknu, nekuš tu dýmku míru, to je nezdravé, jedem znova. Takové legrácky u toho, aby je bavili, anebo se tam dá střídat. Nevíme, jestli to jde slyšet. A pak máme tady ty vysoké tóny. Jo, a už mi nevyjde dech. Tak vždycky řeknu, já jsem ale starý indián, zkuste to vy. Tak oni jsou mladí indiáni a oni musí vydržet díl. Takže toto taky moc dobré cvičení. To se vám jenom takhle na ukázku. No, vidím, že to jde i přes ten online. Tak. A mám tam samozřejmě i drumbeny, nevím, jak se to
přesně čte. A co ještě využíváme, pan docent Martinec tam měl svíčky, ale samozřejmě to je nebezpečné. Takže já jsem si nakoupila na baterky svíčky, zapneme a vždycky to vypínáme, jakože to sfoukli. A schválně je necháme zaple, že mají špatný dech. To je nejlepší, co můžete udělat, jakože je necháte hodně těch svíček. A u těch malých, protože vidíte, že udělají, jo, že ten dech je špatný, tak to necháte prostě zapne. No ty svíčky se nevyhasnou, ty malé děti se na to dají ještě. Ale měli jsme tam takového jednoho, který na to přišel. My to máme doma a vypl nám to. Takže bylo po legraci, ale to nevám, dali jsme žirafu, nebo si to nahradíme něčím jiným. Takže i ty svíčky jdou. No, tak a můžeme pustit. Tak a tady bychom si to mohli teda vyzkoušet i vy, protože tu mám jednotlivě ty pusinky. Ta první, to je A, to je ta druhačka, co se mi namalovala ty rty, protože prvňáčci už byli bez zubů, tak jsem to nemohla udělat, tak jsem hledala někoho a myslím si, že se to povedlo. Takže můžeme to dělat fonační cvičení, buď to krátce. A. Ale na začátku je dobré a s tím dechem. A pak si můžeme různě hrát. A my máme i řeč takovou pusinkovou. A. Jo, že můžete udělat třeba pusinku, která se diví. Zkuste, jak se diví a. A nebo veselá pusinka. Jo, takže s tím se dá různě hrát s emocemi. To je taky moc dobré, že třeba vidíte, že je někdo smutný. Tak ho rozveselíme. Jo, můžeme si zahrát různě s tou pusou se dá fakt pěkně zahrát. A říkám, u malých dětí i ty bubny dát, cokoliv. Třeba vás napadne ještě něco jiného. Na E ta pusa je podobná jako I a to je právě to, že když ji dětem dám potom vedle sebe, tak říkám, tak co to je, jestli je to E nebo I, to bude těžké i pro vás. Ale to E je více otevřené a I je více zavřené a ty koutky jsou hodně do úsměvu a to tak učíme i děti. Podívej, to jak myška, když se směje. Udělej myšku. Pak máme to E a to už je takové veselé, ale ne tak jak I. Divadlo bylo hezké. Takže toto, ty vokály je dobré spojovat s emocemi. Tady se někdo diví. A tady se někdo taky diví. Jo, nebo něco zahrát. Ty naše paní učitelky fakt mají spoustu nápadů na toto. Mě vymysleli krásně, jak jsem byla na hospitaci, tak jsem úplně říkala, oni jsou lepší než já. Jako opravdu máte dar, že můžete si s těmi dětmi pohrát. Já už v tom prvním ročníku už jsem trošku svázaná tím EŽVP a hodinou 45-minutovou, ale říkám, v té mateřské škole, já jsem si strašně vyhrála. Já jsem tam byla taková hodně kreativní, tvořivá a to mě chybí, ale zase mám ty paní učitelky, které mi to teďka úplně dávají mi to srdce, že tam chodím ráda. Je tam i pan učitel a teda ten je taky skvělý. To můžu potvrdit. Tak, takže toto můžeme Hani dát další. No a tady už máme ty diftongy a diftongy jsou to proto, že se to spojí. Já jsem vám to takhle dala do řádku a klidně se dá udělat na tom čtverci, co jsem měla. A můžou jezdit autem nebo můžou jenom používat tam je to libovolné, vy si to můžete úplně kombinovat. Dole mám třeba ono se to tam tak váže. Vždycky já tam do sešitu dětem píšu vázaně, aby to rodiče věděli. Ale oni, když už se to naučí v té mateřské škole, oni to umí krásně. Nejlíp se jim říkají vždycky, že se jim líbí
sedí a mají toho kašpárka, to se jim hrozně líbí. A nebo taky ou, a nebo au. A prostě, až my uděláme tady toto, trvá nám to, když jsme to začali dělat, tak vždycky tak 2 měsíce, než ty děti se naučily opravdu toto. A pak jim dáme už jenom 2 pusinky vedle sebe. A co si říkají? Oni ztratili hlas. A už tam někdo se hlásí. Já to vím, to říká ou. A to už je taková radost, to už je poklad, jo? To už je ta třešinka na dortu, že ty děti to poznají. A když ne, zas paní učitelky si udělají nějaký záznam a přijdu tam ráno, pomůžem si. Je to, toto je pro mě to nejdůležitější, co je, než začnu vůbec s dětmi pracovat jako logoped, tak já je stejně musím takhle rozcvičovat. Takže když mi to udělají paní učitelky v mateřské škole, tak udělají kus práce, udělají tu logopedickou prevenci a ta řeč potom začíná být čím dál lepší. Oni napodobují, mají vzor. Takže ty děti na ty pusy reagují velice dobře a tam se to zlepšuje. To můžu fakt potvrdit, to už to 36 let. A představte si, že paní doktorka Fojtíková mě dala jednoho kluka. Ono se říká, že když už je dospělý, takže se těžko odstraňuje vada řeči, ale on přišel totiž, to vám musím říct, protože to bylo takové zajímavé. On přišel a říká, dobrý den, já bych potřeboval jako razítko na tu přihlášku na vysokou školu. A já, jejda, ona vás vyhodí, paní doktorka, máte špatnou výslovnost. A on říká, já jsem tenkrát měla, myslím, 18 roku, on asi, já nevím, 20, my jsme byli skoro tak stejně, myslím si, že jsme se i tykali. A ona, ta paní doktorka, říká, co je tady? A já říkám, no, tady ten mladík jako chce jít na učitele, já ho znám, víte, on je strašně šikovný. A on, a to jsem si vymyslela, mě ho bylo líto. Já když nebudu učitel, to bude strašné. A paní doktorka říká, tak si ho vem. A prostě zkusíš to, ale máš na to rok, tady nejsi díl, jenom rok. Já jsem tam byla na rok, pak ještě teda druhý, ona si mě oblíbila, takže jsem tam byla nakonec 2 roky. Ale ten první rok, on opravdu svojí pevnou vůlí, on by to razítko nedostal a chtěl být učitel. Já jsem poznala, že on tam nějaký ten, to charisma, jakože učitel, že to bude dobrý učitel. Takže se mi to povedlo a díky tady tomuto, jo, my jsme museli, on měl totiž takové, dech měl špatný, takže jsem s ním začala pracovat jako s dětmi, vokály, diftongy. A co bylo dál, to vám potom řeknu, co jsem s ním dělala. To bude další ta metodika paní doktorky Fojtíkové. Tak a už se k ní blížíme. Protože ten mladík měl špatné obě řady sikavek, CSZ i ČŠŽ, chlapal si takzvaně na jazyk, mezizubní sigmatismus, tak to byla taková těžká vada řeči. On vlastně musel ten jazyk dostat dovnitř. No a paní doktorka úplně neměla ráda, když tam právě já jsem s ním taky začala. Já jsem prostě měla naučené olizování jazyka jako kočička. Já jsem tady s tím tam k ní přišla a ona mi vždycky říkala, nebudeš mi prasit děti, doslovně mi to takhle řekla. A já proč? Já jsem to nepochopila, proč ona mě tak nadává, když to všude je. A ona říkala, poslouchej, já ti teď ukážu rozštěpové dítě, to nemá zuby. A kdybych já s ním začala olizovat jazyk, jo, tak on se v životě ty sykavky nenaučí, já jsem to pořád nechápala. Ale ona říká, no, ale tady toto funguje nejen u rozštěpových, ale u všech dětech a je to prevence právě toho šlapání si na jazyk. A já říkám, jo, a jak? Řeknu vám to za chvilku. Takže teďka je první, co jsem s ním musela dělat, je kašpárek a kapřík. Takhle to nazvala paní logopedka jako Fojtíková a mi se to líbilo. Takže kašpárek, zuby u sebe. Oni opravdu, já vždycky dětem ukazuju i takhle, jo? Jakože si skrčíme prstíky, to jsou jako zuby a dáme je k sobě. A výborná pomůcka je logohrošík. Logohrošík je, když si to vygooglíte, fakt krásná pomůcka. Já jsem ji tu nevzala, mě to strašně mrzí. Vezmu buben a nevezmu logohrošíka. Přitom on je se mnou úplně spojený. Logohrošík má krásné ty zuby. Má i jazyk.
Je, to mě mrzí, že jsem to nevzala. Jestli někdo znáte logo Hrošíka, tak ten je fakt úžasný. Logo Hrošík, vygooglujte a určitě ho uvidíte, že tam je, je úžasný a stojí za toho koupit. Děti ho mají rády a hodně se na tom naučí pokládání jazyka za horní a dolní zuby. Tak, a toto je strašně těžké. Ono se to nezdá, ale já mám jedno natočené video a my se vždycky smějeme, když ho vidíme. Protože jeden chlapeček, oni všechny děti většinou udělají toto hezky. To si zkuste, zuby u sebe, to jim vždycky říkám, zuby u sebe, široký úsměv. To zvládnou. A to i ten mladík, kterého jsem měla, zvládl hezky. Ale v momentě, kdy měl udělat toto, tak byl veliký problém. Ono to není tak jako pro nás asi jednoduché, jo? Ale pro ty děti, oni vždycky udělají toto. Oni udělají. Otevřou pusu. Jo, toto vždycky udělají. A právě já si dávám vedle sebe, paní učitelky říkají, že se jim to osvědčuje. Stojí buď to v kruhu, nebo jsou v řadě, jsou vedle sebe a oni říkají, udělej kašpárka. A teď kachříka. Ukaž? No, on to nemá, finištulko, on to nemá, jak jo, dívejte, kolečko to nemá. Říká se to tak, že nemá kolečko, jo, že když si nakreslíte, tak musí být na těch zoubkách kolečko. To mě naučila paní doktorka Fotíko, že když už to dítě to fakt nedá, tak je dobré zezadu přijít, jakože jsou zezadu, zmáčknout zase do líčky. U čeho jsme to dělali? U A. Takže to samé budeme potřebovat tady. To, Haničko, perfektní. A musí už ještě to kolečko. Super, ježiš, teď je to perfektní. Úplně parádní, jo. Takže takhle a zmáčknu. A už tam je to kolečko, to je super. A já vás pak naučím další fígl. Toto je nehlasně, ale je to strašně důležité. A to děláme září, říjen, listopad a v listopadu většinou už to děti umí. Takhle cvičíme. Dívejte, všechno to je otázka chvilky a může se to střídat. Ale dechová a fonační cvičení je dobré zařazovat každý den. To opravdu, protože to strašně pomáhá v té prevenci. Je tam mluvní vzor, pusinky, děti se vidí, otvírají ústa. Toto je strašně důležité. Kašpárek, kapřík, klidně chvilku počká, ale opravdu tady ty to dechová fonační cvičení zařazovat pořád a pak přidávat tady to nehlasně. A pak přejdeme, Haničko, na další slide. A tady máme motoriku jazyka, je to polohocit, pohybocit a to je to nejtěžší na té metodice, protože když by paní doktorka Fojtíková to obhajuje takhle, když já vypláznu jazyk ven, tak ho těžko dám do pusy. Ona pracuje s jazykem v puse, v ústech. To znamená, že umyjou si děti ruce, to fakt jako nejlepší, my máme zkušenost, že normálně v umyvárně tam je řada přece zrcadel a toto je perfektní a děti to mají hrozně rádi. Je to taková, říkáme tomu umyvadlová chvilka. Oni si umyjí ruce, jsou v řadě, mají tam zrcadla, takže oni jsou třeba dva naskládaní u zrcadel a teď děláme, oni to mají strašně rádi, protože jim řeknu, jo, vždycky jsem naučila jsem tu motivaci, na co jedeš, na plyn, nebo na benzín, nebo na naftu. Oni, jo, malé děti vůbec, ale předškoláci už ví, že benzín nebo nafta, že to takto auto jede. A když ne, tak jim to řekne. A tady čepujeme, takže podívej, tady je taková stanice benzinka a tady pustíme benzín. Jo, musíme to nějak namotivovat. A nebo vymyslíte něco jiného. A máme prstík. Důležité je ty prstíky schovat. A máme prstík namočený a zkusíme, kde máme horní zuby. Kde máš za horními zuby to místo? Ukaž, kde posadíme jazyk za horní zuby. Uh-huh. Uka? Aha.
Aha, a teď si ukazují děti, dívají se v zrcadle i tam, zase namočíme, pojď, už máš, potřebuješ benzín. Tak, kde máš dolní zuby? Kde posadíme jazyk za dolní zuby? A mám i logo hrošíka. To je krásné. Tak ještě jednou dej vodu s prstíkem, namoč si, teda benzín, a dáme za horní zuby a za dolní. Tak, takhle se seznámí, kde mají horní, dolní zuby, pomůže jim hrošík. A potom zkoušíme, u malinkých to trvá, ale předškoláci už jsou samozřejmě zdatní, ale malinci si takhle hrají, jenom hledají horní, dolní zuby. A teď je vlastně červen a Honza, jako náš pan učitel, řekl, že už umí toto, spinká jazyk. Jo, spinka. Takže my začínáme u těch malinkých, spinka jazyk. Strašně dlouho mu to trvalo a to je to, že ty děti nemají ten mluvní vzor, ale mě to nevadí, jsou to tři letáčci. Ti starší, ti už to samozřejmě vytáhnou třeba i nahoru, ale ti malí, klidně, když bude jazyček spinkat, ať spinká celý ten jeden rok. Jo, takže takhle. A znova, jazyček spinká. Jazyček spinka. Takže takhle si hrajem s těma malýma. A s velkýma už to vytahujem nahoru. Jazyček se zbudil. A vytáhnem nahoru. A úspěch je, že děti udělají. Ani výborně. A je dobré to dělat pomalu. A vždycky paní doktorka říká, posaď jazyk za horní zuby. Ten hrot jazyka, špičku. Vždycky dětem říkám špičku, správně je to hrot. Špičku jazyka za horní zuby. A držíme. Socha, štronzo. Spinkáme. Socha, štronzo. To mají hrozně rádi. A teď nejlepší, oni se na sebe dívají na sochy, jo, štronzo, to si když tak napište, to funguje úplně krásně. A když to vydrží, je to krásné. Ale trvá to strašně dlouho, protože ty děti udělají toto. Jo, neumí to. Takže začínáme klidně, když to nepůjde. Ale s hrochem a s prstíkem, to vám řeknu, že opravdu to jde. Naše děti to prostě jsou toho důkazem už desítky. To tolik let, 34 let to dělám a vždycky se to ty děti naučí. A právě ten jeden se nedokázal naučit to. A teď bylo dobré. On normálně, to tam je na tom videu úplně kouzelné. On udělá toto. Teď se podívá na souseda. A vybalí oči, jo, a to bylo to nejkrásnější, to bylo úplně krásné, on z toho měl hrozně velkou radost, že to udělal, jo, že to dokázal. Takže tady toto nehlasné cvičení trénujte a zařazujte, protože je to fakt důležité. A buď v té skupinovce a zase, když to někomu nepůjde, už máte pedagogickou diagnostiku, vidíte, že má málo ohebný jazyk. A teď může být důvod, buď byla tam opožděný vývoj řečí, nebo může to být dysfázie. To je pro tu diagnostiku velice důležité, ten jazyk. Jo, když on ho má třeba hodně venku, může tam být najednou lehká mentální. My jsme takhle chlapečka, jako jo, to mi odhalili paní učitelky a já to hned posíláme to, musí tam být tým odborníků, odborních lékařů, protože my sami to nezmůžeme, jo, když už je to fakt takhle, byl tam jeden chlapeček a opravdu byla diagnostikována teda lehké mentální postižení, ale ten jazyk krásně vyšvihl, on měl odklad školní docházky, ale nakonec se nám podařilo ten jazyk. On je teďka ve čtvrtém ročníku a krásně mluví, jo, akorát neříká ještě ř, jo, tomu nějak jako to nějak nepoužívá. Ale důležité pro mě je, že se naučil, on mi vždycky říkal ředitel O, jako ředitelko, jo, všechno se naučil a bylo to jako těžší, u lehkých mentálů to bývá těžší, ale všechno to se dá fakt naučit. Pak jsem tam měla vývojovou dysfázii, jo, taky poslali jsme a musím říct, že i paní učitelkám říkám, pokud to nezvládneme,
Jo, proč nevyužít logopedickou třídu jeden rok? To se nám velice osvědčilo, byla tam těžká dysfázie. Na rok jsme poslali, jo, a pak se k nám vrátil, anebo zůstal tam, to už jedno, ale musí se tomu dítěti pomoct. Nemůžeme to nechat tak, jo, když to není v našich silách, když tam není ten odborník. Takže je dobré, opravdu, ta pedagogická diagnostika má velký význam. A přitom to se dá odhalit strašně moc. Ale obyčejné dyslálie, to krásně tady toto, vy uděláte opravdu velký kus práce, když toto cvičení budete zařazovat. Takže můžeme jít dál, tomu se říká teda houpačka. Tak. No a teď tady teda máme rozvoj jemné a hrubé motoriky. Mm-hmm. A já věřím, že se dozvíme, jak souvisí hrubá a jemná motorika s logopedickou prevencí. No právě. Toto je hned asi třetí stavební kámen, jak bych to tak odstupňovala. Podívejte, řeč je vždycky ruku v ruce s pohybem. Bez hrubé a jemné motoriky, no bez hrubé motoriky se neobejdeme. Potom teprve vlastně se rozvíjí ta jemná motorika. Hrubá motorika je opravdu velký základ a já jsem chodila na hodně školení, protože jak říkám, já si troufám říct, že v oblasti sluchového vnímání jsme byli na vysoké úrovni, ale Hance jsem říkala, že jsme měli problémy s hrubou motorikou, jemnou motorikou, grafomotorikou, tam jsme byli v mínusu. A já jsem poprosila paní Bínovou a paní Mildhauserovou a proto jsem vám tam i dala ty odkazy, protože oni byli i u nás v mateřské škole a to mi velice pomohlo, protože paní Bínová mi ještě dala takový impuls, jak přijmout nebo přimět rodiče ke spolupráci a mně se strašně líbila její věta. Využijte mamky z lavky. A jo, co to je? Mamky z lavky, jo, toto ona tak jako prezentuje, ale ono to má fakt svůj význam a my jsme to zkusili, možná vám to pomůže. My máme totiž takhle, ty rodiče byli na půl, někteří byli samozřejmě aktivní a to všechno fungovalo a pak byli takoví, co si ani nevšimli nástěnky. Tak my jsme potřebovali nějak ty rodiče dostat a paní Bínová říká, využijte mamky z lavky. A jak? A ona říká, no tu aktivní maminku prostě zaúkolujte, že bude v šatně a všude, kde budou na hřišti, tak jim vždycky řekne nějakou takovou, pronese nějakou takovou větu a oni se třeba chytnou nebo ne. No my jsme to fakt zkusili, protože oni se nezapojovali příliš, nebo když byl covid, tak já jsem natočila právě videa, proto tam jsou, pro cvičování s předškoláky. Já se omlouvám, protože toto není to profesionální, ale je to něco, co nám strašně pomohlo v době covidové, protože já jsem se tam převlíkla prostě do tepláku a já jsem potřebovala to nějak těm rodičům předat, když to nefungovalo v té mateřské škole, ale nicméně moc to pomohlo. Paní Bínová mi tam dávala takový impuls, i paní Mildhauserová, tak jsem to všechno spojila a v tom videu to pak je, ono je takové delší, takže to pouštět nebudem, omluvte moji osobu, ale ty věci kolem si myslím, že nám byly ku prospěchu, protože to zvládly i tady děti v době covidové a nebyl žádný odklad, takže myslím si, že jsme to dali i přes tu dobu. Paní Bínová prostě nám říkala, že dát nějakou větu, jako třeba, no se normálně jsem zkusila s tou mojí holkou dělat zapneme motory, ona normálně tak krásně píše. Jo, jenom třeba dávám takový, nebo ne píše, ale tak krásně už drží to, jo, nebo používá nástavec, ona tak krásně už to drží. Takové věty, nějaké střípky jenom. A ona jo, a že se chytla, a že a kde to jako, že no to bys musela jít tam na tu přednášku, no to je fakt jako dobré, protože my jsme měli druhé kolo té přednášky, v prvním kole nebylo tolik rodičů, že? No v druhém kole už byli skoro všichni. A opravdu nám pomohla mamka z lavky, jak nám to říká paní Bínová, ale ne i tady v tom, i v jiných věcech, co jsme potřebovali. No a tady, když jdeme na tu hrubou motoriku, tak tam jsem se, já jsem si říkala, jak já dlouho jsem to dělala špatně, takovou, no jako nenapadlo by mě to, jo, dělali jsme hrubou motoriku různě, ale taková paní Bínová mi řekla, aby cítili tady ten ramenní kloub, tak si ho chytnou.
Takže nás naučila, že jo, že to máme, to bude na tom videu lepší, že máme prostě chytnout to rameno a dělat velké kruhy jednou rukou, potom druhou a ten motor už nám jede, jenomže teď potřebujeme ještě tady doopravovat další věci, další součástky, aby to celé klapalo. Takže teď si chytneme loket a zkusíme střední kruhy. To nám pomůže. Utahujem to, děti, jinak nám to nepojede. A druhou, jo, to jsem si zase já třeba teď momentálně vymyslela, ale můžete cokoliv. No a potom to nejdůležitější zase na ten, tady na to zápěstí. A toto nám opravdu pomohlo, protože ty děti neuměly točit, ale jakmile si to chytli, i souseda, jo, kdybych mohla chytnout Haničku, tak ji chytnu a ona mi to udělá, já to ucítím. Takže když ucítíte jako na sobě něco, že se tu děje, tak je to pro ty děti jako zážitek, že to prožijí. Takže toto nám strašně moc pomohlo. Hrubou motoriku samozřejmě děláte určitě v rámci ranní cvičení nebo nějakých. Já už jsem zapomněla, jak se to tam jmenuje v té mateřské škole. Ani. No zkrátka při jakékoliv pohybové aktivitě. My jsme pohybu dětí. Takže... My jsme to za komunistů měli jako jinak. Tak už to nemáme, ale vlastně při jakékoliv pohybové aktivitě a při volné hře dětí, při pobytu na zahradě, tak v podstatě kdykoliv mají děti možnost se hýbat, tak pracujete s hrubou motorikou. U těch mladších dětí vlastně je významným faktorem i vlastně ta samostatná lokomoce, ovládání svého těla, ovládání prvků. Takže na zahradě je naprosto skvělé, když máte třeba nevyrovnané povrchy, různé povrchy a tím děti se vlastně učí udržet balanc, udržet rovnováhu a různé skákání, hopsání. Ano. To si myslím, že všichni známe. Nicméně je určitě důležité si právě to uvědomovat, že všechno souvisí se vším. V podstatě určitě znáte i poučku nebo myšlenku, že vlastně bez pohybu není myšlení, protože opravdu i rozvoj myšlení je závislý na rozvoji motoriky. Ne úplně ze 100%, ale hodně to ovlivňuje motorika. A právě i v podstatě ta logopedická prevence je to jakási motorika mluvida, že jo? Je to prostě také kus motoriky a je to ovládání svalů obličejových a jazyka jako takového, takže určitě prostě má to, jsou to spojené nádoby. Ano. My tam v tom videu, myslím, bude i koordinace levé a pravé ruky, protože vlastně grafomotorickému cvičení předchází dostatečně rozvinutá ta jemná motorika. Tak, můžeme jít na další. A tady, už jsme tady u nějakých pomůcek, které pomáhají správnému uchopu tušky. Mm-hmm. A tomu určitě ale předchází různá práce s jemným materiálem. Ano. Mně se už u dětí raného věku osvědčily kleštičky na cukr. Ano. Když dáte dítěti kleštičky na cukr a mají chytat nějaké třeba kousky molitanu nebo fazolky, nebo nějaký drobný předmět, tak vlastně, a když jim to nejde kleštičkami, tak jim to jde těmi prstíky, ale vlastně to už ten drobný materiál už sám o sobě je vlastně nutí k tomu, aby použili špetkový úchop. A to je zase velmi významná pomoc. A tady má Šárka zase dva typy. To právě, Hani, ještě jsem chtěla říct, že naše děti neuměly stříhat normálně. To právě, jak tam začala, tak já říkám, no tady je fakt, tady chyběly ty manipulativní činnosti, takže jsme zařazovali, jak ty říkáš, stříhání, lepení, vázání uzlu, klíčku, vytrhávání z papíru. To je prostě velké množství. A tady mám zrovna i tu plastelínu. Já jsem ji tu dala, protože my jsme vždycky používali takovou tu klasickou, ale ona nám hodně špinila. A když jsme potřebovali rychle něco vytvořit, to je k takovému rychlému procvičení,
cvičení, tak tady ta je fakt dobrá, ale musí být, to paní Bínová mi zase dala tady ten tip a my jsme s ní moc spokojení, je to základní varianta, ona se jmenuje základní modelovací hmota, ale musí být základní, když bude jakákoliv jiná, tak oni jsou měkké, ale tady ta je taková tvrdší a ty děti mají, já jim vždycky říkám, pojď mi udělat žhavou kouli, ona je studená, tak pojď mi udělat žhavou kouli a přitom i dechové cvičení. Jo, a to spojujeme s tím dýcháním. A já vždycky přijdu, je to pálí, už můžeš. A teď děláme něco, z toho tvoříme. Takže tady ta, já třeba v prvním ročníku písmena, ale paní učitelky s tím můžou dělat různé námětové hry, co zrovna mají. No a vedle nám se strašně osvědčil tady ten nástavec, my jsme zkoušeli různé, ale zase od paní Bínové, ona říká, zkuste to, mě to pomáhá, jo, když ty děti mají špatný úchop, toto se osvědčilo, ty prstíky tam pěkně zapadnou do toho, takže máme tady tento a ten fakt vyhrál, ten u nás vyhrál, protože vydrží a děti ho mají rádi, takový měkčí než ty ostatní, on tam krásně ty prstíky fakt se zasunou a jmenuje se Motýl. Nástavec Motýl. No a paní Milhauserová má taky krásná videa, ale to se bude muset, některá jsou placená, některá možná se dají, musíte se podívat, oni byli kdysi k zhlédnutí. Dala jsem je tam, určitě se dají i zaplatit, ale my už je umíme, protože jsme na tom školení byli. A strašně se mi líbilo Skála peří. Na tom mojem videu to tam určitě uvidíte. Víte, děti neuměli právě, nevěděli, když jim řeknu piš tence, nebo paní učitelky, tence, ne tak silně. To prostě nedokázali, ale tady tímto tou hrou Skála peří se to krásně naučili. Já jsem je motivovala jako obr, který leze přes skály a měli velký formát papíru, protože to je fakt důležité, žádné A4, já i v první třídě, září, říjen, listopad, máme balící papír, A3, prostě něco většího než ta A4, to je úplně zbytečné nějaké pracovní listy, protože děti to nebaví, jenom některé jsou typy, kteří prostě rádi kreslí, rádi, nevadí jim pracovní list, ale co my jsme měli v mateřské škole, polovina z těch kluků, co byla klučičí třída, ale i holky, některé vůbec nechtěli tady toto. A dali jsme prostě balicí papír, hru, motivovali jsme to, předcházela tomu hrubá motorika, cvičení prstů, to mám taky úžasné nějaké prstové cvičení. A pak teprve jsme to přenesli na ten papír, ale první to byly úplné čáry a právě jsme si hráli s tloušťkou na skále peří, že ten obr, každý si vzal ten nástavec, kdo měl špatný úchop, kdo dobrý, tak normálně. A dělali jsme toho obra a tím uděláme takovou skálu, aby on to ani nepřešel. Takže a to neuděláme. Já říkám, no to udělá tady ten obr. Musíte vyhrát nad tím obrem, ať to nepřejde. Udělejte jich hodně, on to ani nedokáže přejít. No to byly fakt hory. A teď oni silně, jakože skála, skála. A já jsem jim pak najednou pustila na ní peříčka. A oni, co to je? Říkám, no na obra padají nějaká pírka. Teď oni si to chytli, spojila jsem to s dechovým cvičením, takže jsme foukali do peříček úplně jemně. O děti se krásně sklidnili, foukali jsme s nádechem nosem, výdech. A já říkám, děti, dokázali byste to teďka, jak to peříčko, udělat mu tu cestu? Tak oni zkoušeli cestu jako peří a oni najednou, ani se jim to nemusela říkat, protože si zažili to rytí, takže krásně odlehčovali tu tušku a pak jsme si hráli hru. Já jsem říkala skála a oni museli kreslit tučně peří, skála tučně. Peří. A to je strašně bavilo. A já jsem paní Milhauserové pak volala, že toto bylo to nejlepší, že prostě mi se to strašně líbilo, osvědčilo.
A moji prvňáčci mají tak úhledné písmo, že to mě se chce až brečet z toho, že to není možné. Druhým rokem prostě zažili si pocit skály peří a když jsem jim dala tušku a řekla, teď píšeme lehce, tak mi píšou lehce. Když máme vybarvovat, tak řeknou skála a oni vybarvují, aby ten obrázek měli krásný, barevný. Takže toto bylo za mě top. Já jsem za to strašně vděčná, že se nám posunula teda i ta motorika, která u nás byla, grafomotorika, která u nás byla na bodu takhle a už je to dobré, už je to daleko lepší. No prvňáčci jsou toho důkazem. Je, Haničko, já jsem tam ještě chtěla, tam jenom motorické čtení, jestli vám to něco říká, tak si to pak v klidu puste, protože tam se jedná o souhru koordinaci mozkových hemisfér a toto je taky dobré, je to taková taky preventivní logopedická péče a zařazujeme ji jak v mateřské škole u předškoláků a nebo v prvním ročníku, tak to jsem jenom chtěla říct. Tady je asi tip na nějakou básničku, kterou můžeme použít, protože já vím, že je potřeba procvičovat prstíky, procvičovat. Ano. Tohle je pro děti hodně těžké cvičení, ale když se to s nimi dělá, tak to zvládnou a právě jsou k tomu různé básničky a tady máte tedy vlastně ano. Tak. Tam je básnička Myšky, to mám od paní Vlkové teda, ta, co to dělá i na buben, ale jde to samozřejmě i bez bubnu, ale smysl té básničky, já si ho musím nechat před sebou, už jsem asi zapomněla, já ji vždycky dávám září, říjen, listopad a už je konec roku a už to asi nebudu umět, ale v našem domě máme myši. A teď se dívejte, že oni ty děti si vlastně můžou dát třeba tady kousek plastelíny nebo kuličky, aby si tam schovali ty prstíky a používají jenom ty tři. Jo? A procvičují tady ty tři prstíky. Ono to je těžší. Vy to udělali takhle, tak je to jednodušší a takhle je to těžší. Takže v našem domě máme myši. Ta střecha musí být opravdu rovná, aby uměli postavit střechu, aby to neprohýbali, ale aby dokázali s těmi prsty různě pracovat. Cupitají. A to můžete dělat klidně třeba na stolku nebo na tom bubnu. Na tom bubnu. Děti mají různě rády. Dupou. A za s těma třema prstama. A nebo na lavici dupou, sousedovi na záda škrábou, poškrapkej mu záda, on to má rád, slyšíš? A i druhou ruku, protože máme leváky i praváky. Kradou, a tady je důležité, že umí krást takhle. Rády mlsají, dáme jim chleba. A udělají takový tu špetičku, zakroutí, dají do pusy, pak druhý chleba a zase těma třema prstíkama stále něco hledají. Kšá, myši, hýbaj pryč. A teď je právě to důležité a klidně si to můžou chytit. Zamknu vás a zkusí i leváci. Zamknu vás. Pořádně to zamkneme. Klidně můžete takhle to navodit. A schovám klíč. Takže to je jenom taková jedna říkanka. Ale třeba určitě znáte tady tu. Tenhle medvěd prodává med. A zkusíme jednou rukou napřed, já už jsem dala obě dvě, protože naši prvňáci už umí o dvě, ale začínáme fakt jednou rukou, pravou, pak levou. Takže tenhle medvěd prodáváme. A teď je důležité, paní učitelky většinou udělají toto. A to je špatně, musí se udělat ta špetička. Dá lištičce sestřičce, veverce dá do hrnce. Ješkovi dáme medu soudek,
Zajíčkovi dá na soupek, zvířátka se radují, medvědovi děkují. Protřepeme. Dobré je i toto, to mají děti rádi takovou motanici. A uděláme druhou. Tenhle medvěd prodává med. Teď uděláme tlapku medvěda. Dá lištičce sestřičce, dá ve verce do hrnce. Ježkovi dá medu soudek, zajíčkovi dá na zoubek. Zvířátka se radují, medvědovi děkují. Protřepeme motanice. A teďka zkusíme v obě dvě ruce. Tenhle medvěd prodává med. Dá lištičce sestřičce, ve verce dá do hrnce. Ježkovi dá medu soudek, zajíčkovi dá na zoubek. Zvířátka se radují, medvědovi děkují. Protřepeme a motanice. A pak mají děti rádi ještě tuto. A ta je nejtěžší, ale naši předškoláci červen už to mají. Takže tady pumpovali dvě panenky, to asi znáte. To se musí zaháknout každý prstík, ale je to fakt dobré cvičení. A pak pumpují. Pumpovali dvě. To se dává takhle jedna ruka. A tak přes ní druhá. A teď se zahákne a děti mají radost, když už to udělají. A my tam máme chlapečka, on má hemiparézu a normálně s asistentkou to dělají, že si půjčí jeho ruku. Pumpovali dvě panenky, pumpovali pumpu. Pumpovali dvě panenky, pokazili pumpu. A teď to zamotáme. Pán domácí z okna kouká, spravte mi tu pumpu. Dvě panenky neposlechly, pumpovali dále. Pán domácí z okna kouká, ach pro pana krále. Takže toho je ale strašně moc a určitě znáte taková prstová cvičení. A dokonce mě přišel odkaz a já jsem ho tam nedala. To bylo fakt dobré, protože to je video, je to placené. Myslím, že nám to, jsme to platili 2500, to je škoda, že se, no, ale to byste si museli teda zakoupit. A tam jsou různé, jo, taky na těle, jo, že oni si mají třeba najít levé ucho, koordinace, pravo-levá orientace, taky moc pěkné, ale ten odkaz jsem tam zapomněla dát. No, což nevadí, protože zase odkazy, které jsou placené, tak bychom zase no, to byste si neměli. Museli zaplatit, no. Mm-hmm. Takže to je v pořádku. Hmm. Tak a můžeme, myslím, dál. A už se dostáváme teda k rozvoji sluchového vnímání a to je vlastně to, co už jsme i dělali, i to dechové a fonační cvičení. To už vlastně děti používají tady. Ouško jim říkám, dobře, poslouchej, co říkám. A ruku v ruce s tím děláme i zrakové vnímání. Vždycky to sluchové a zrakové je dobré dát dohromady. No a tady už máme jednotlivé pusinky a to je dobré, když to fakt by v těch mateřských školách bylo, protože tady děti mají ten vzor, vidí to, jsou velké. Oni opravdu, když tady mám, to je zrovna U, ale oni jsou opravdu velké, ty pusy, takže to oni mají před sebou a já tam mám MBP, ale samozřejmě do těch logopedických chvílek si dáme třeba jenom M, takže tam můžeme pracovat s pusinkou M a my si můžeme zkusit. Zase zařadím i fonační k tomu. A to děti mají hrozně rádi, protože já jim tam dám třeba jako to M a vedle toho jim tam dám
U. A možná jsem to dala naopak, ale tam potom z toho vyjde to. Hrajeme si na krávy třeba. Nebo bu. To je takové kouzelné, jo? Že oni si dají napřed na tváře. Jo, aby si viděli ty tváře a přidají tam. Jo, že tam si může s tím hrůzně hrát. Takže to by bylo. A ještě máme p. A to zase učíme šeptem. P, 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 k vyvození. Oni si totiž některé děti zaměňují b a p. Takže b je dobré zařazovat třeba zvlášť ten týden a pak jim dát třeba až to p, aby se to nepletlo. Oni si zafixují b. B, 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 b. Buban, bu, bu, kravičku, zvuky u těch nejmenších. A u těch velkých už se tam pracuje ba, be, bi, bo, bu. Paní doktorka Fojtíková říká, že je dobré vždycky k té hlásce, třeba m, b, p, přidat ten vokál. Takže máme najednou slabiku. A já to používám v prvním ročníku na vyvození těch slabik. Ale v mateřině je to právě spojeno s tím cvičením fonačním. Takže může být bu, ba, be, pi. A různě si s tím hrát. Já jsem vám tam dala i nějaké říkanky. Máme malé mimino. Mimino je ko? Mámino. A děti by to měly doříct, jo? Že to už si takhle můžete hrát, jestli na to přijdou nebo ne. Péťu máma koupá, potom jabka, a my předvedem, právě pan učitel Honza má dar, že on třeba to hned ukáže, co dělám. Loupá, jo, a ukáže jim to zrovna. U boubina bouda, u té boudy houba. Co to je boubín? A už tam ukážeme prales třeba, že? Takže toto je dobré spojovat s tím, i s tou digitální gramotností, že, Hani? Když jsme se učili gramotnosti. A tak určitě. Dá se to spojit, ale toto berte jenom takový návod. Ale výsledkem je, děti, pusinka ztratila hlas, když oddělám vlastně to mbp, to tam není. Jak se může jmenovat? A děti mi řeknou třeba p, b, m. Je, tak jak? Máš pravdu, m jako máma. Máš taky pravdu, b jako bába. Ty máš taky pravdu, p jako co? A třeba můžou vymyslet děti. Malinkým to říkáme, že a ti, oni můžou na to přijít. My máme některé fakt malé, které na to přijdou, na některé slovo, ale většinou ti předškoláci. A už to můžeme spojit i se sluchovou analýzou, syntézou, která pak bude následovat. Ale já už vám teďka i řeknu, že třeba my tam dáme buben. Čím začíná buben? Co je první hláska? Nesmíme říkat, které písmeno je první. Víte proč? Asi jo. Protože písmeno se píše a hláska se říká. Takže říkáme, která hláska je první? Buben. A děti většinou řeknou b. Horší je to na konci, že jo? Když je buben, krásně řeknou n. Ale poslouchejte, někdy se vám určitě stane, že řeknete bába a děti řeknou bába. Na začátku řeknou b, většinou správně, ale na konci řeknou ba. A já řeknu, podívej, bába. A ty děti, protože už umí vokály a, e, i, o, u, tak řeknou a. Jo, toto je právě to, co nám krásně funguje, že oni okamžitě, když jim uděláte
pusinka ztratila hlas, že ví, že to je A, už nikdy neřeknou, že to je ba. A vždycky řeknou A, protože uděláte první. Oni opravdu udělají ba, ba, udělají ba. A já řeknu, ba, ba. A výborně. A když ne, tak mu to řeknu, ale po druhé už to umí. Jako my fakt s tím tady, díky tomu těm vokálům, je to velký úspěch. To se daří velice moc. Tak a už tam máme V a F. A to je stejné, stejné, akorát ta pusa se vlastně mění. A je to, ty zuby jsou na těch rtech. U V je to intenzivní, bí na těch spodních. A hrajeme si na letadlo. A právě tady, aby ta znělost V, F, oni si to někdy zaměňují. Takže si přitlačíme. Zkuste si přitlačit a vy to tam ucítíte, to chvění. A teď oni si můžou dávat prstík, nartíky, když není covid. Takže si dají jo, děti na ty rtíky. Bzučí ti to, ukáž letadlo, výborně. A uděláme letadla. Bí. A zase nádech. Bí. Vydechnu. Bé. Děti, nějaké jméno na V, vymyslí někdo něco, většinou jo, někdy ne, to, jak je to individuální, takže můžeme si s tím pohrát různě. A zase jsou tam říkanky i na to F, to samé, akorát to spojíme, když nejde dětem F, většinou ale jde, tak hned žirafa. Nebo nějaké hry, většinou je to fakt spojené. My tomu říkáme větrná řeč s paní učitelkama, to vymysleli oni, takže to se mi líbilo, jejich větrná řeč. To mě pozvali na hospitaci, že mám přijít, že vymysleli větrnou řeč a to se mi strašně líbilo. No a na letadla hrajem, takže tady takový námět, jo, že oni jsou mráčci, oni byli převlečení za mráčky, to se mi strašně líbilo. A jeden mráček byl fí, druhý byl fo a oni se domlouvali. Fí, fo. Fú. A teď dohromady dělali fó, fú, bylo to strašně hezké, větrná řeč, to měli pěkně udělané, ale vy vymyslíte určitě aj něco lepšího. Tak a tady je jedna pusa, která vlastně vypadá jako E, ale zároveň je to G, K, H, H. Ta pusa je úplně stejná jako E. Tady mají většinou děti problém s výslovností hlásky k. To mi dáte určitě za pravdu, že tam se objeví nějaké děti. No a my už tomu můžeme krásně předejít. V naší mateřské škole nikdo takový není, protože my hned od malička, a to už opravdu dělá náš pan učitel u tříleťáku, takovou hru, zase prstík náš klasický, už umí spinkat. To je právě ten květen červen. Dítě už se naučí spinkat jazyček, pěkně usádlit. Štronzo už funguje. Dá si prstík. Zkousne a udělá starý motor. A má vyvozené k. Když toto budou dělat, paní učitelky, vždycky jim říkám, fakt dělejte to měsíc, oni si musí dostat do uší starý motor, zvuk starého motora. Oni mi řeknou, oni dělají nějakou takovou vždycky kolektivní a teď jdou ke každému, ukáž starý motor, jo, a jdou, poslouchají, je, tady není starý motor, pojďme na to, jo, a už mu to dávají, nebo když přijde ráno do mateřské školy, tak už mu zkouší ten prstík, ale je to otázka chvilky, dám ještě potom mamince, že si můžou procvičit, ale ty paní učitelky udělají spoustu práce tím, že jenom si zahrajou tady tu hru na starý motor a děti to hrozně baví. A když už to máme, tak červen děláme ký. A to je to, co mě už pomůže potom, abych vyvozovala to k u těch dětí. Tak to zase jazyček spinká, štronzo, prstík na jazyk, zatlačíme dolů a usmějeme se. Toto nacvičíme a pak uděláme. A najednou tam je starý motor. Takže to je to, že napřed opravdu jsme jak opičky. Ale pak najednou to tam je.
Tak, G většinou už pak je tam, to jsou říkanky, je to samé, ztratila pusinka, hlas, jak se může jmenovat. Ještě je tam H a Ch a to už tam bude i s tím, to jenom s tím dechovým cvičením. Jo, že to taky jde krásně vyvodit, ale většinou děti mají problém s K. Tak, můžeme jít dál. A máme tady taky těžké hlásky a to většina dětí neumí. Místo dětí řeknou tety, tycho, koté, takže nepoužívají měkčení. Patří tam i mě, bě, bě, vě, to už jsem tam všechno nedávala. To je celá ta řada toho měkčení. Tam by totiž muselo být u toho ještě M, aby to bylo mě. Jo, takže ještě by předtím musela být hláska M a bylo by to mě, bě, bě, vě, mě, dě, dě. A na to jsou různé hříčky a jestli můžu doporučit i logopedarium, se to jmenuje. Tam je spousta námětů, ale je to jako dražší. Já jsem si to teda zaplatila, protože se mi tam líbily některé říkanky, které jsem neznala. Líbily se mi, tak jsem si to zaplatila pár těch výtisků. Právě na to dětě jsem potřebovala, toho moc není. A na to GKHH tam bylo, tak to jsem si jako zaplatila. Takže tam byly nějaké náměty, to se mně moc líbilo a paní učitelkám jsem to dala do plánu logopedických chvílek, tak to tam mají. A já jsem vám tady dala tři prasátka. Niv, ňuv, ňav, výborně to zpívají náš pan Nohavica. Tři prasátka jdou, to jsme jim dávali takovou motivační písničku. Ťapají si v blátě cestou, necestou, to určitě znáte. No a pak jsme s nima měli pohádku, měli tam pohádku na dobrou noc, niv, ňuv, ňav, tři prasátka o tom vlkovi. No a k tomu se dají krásně potom v logopedických chvilkách prasátko a jmenuje se niv. A jak ho naučíme to ně? Zase, toto je to, co nám pomáhá, že ten jazyček spinká. Usněme se, prasátko jde. Ní, ní. Ten prstík pomáhá k tomu, aby se tam zatáhl. Vy to napřed budete dělat jako ní, ale když zjistíte, že některé děti řekne ní, tak řekneme je a děti, zkusme to teď takhle. Pomožme mu, ať to řekne hezky. Ní. Jo, a nic jiného. Vaším úkolem není napravovat řeč, ale toto je ta prevence, že to ukážete mu tu cestu, jak to asi ten jazyk dělá. Ale jinak děláte v kolektivním ní, ně, ňa, ňo. A to prasátko si jde ní, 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 ní. Pak přijde ňav, ňav, ňav. A zase, když to nejde, tak si zkusí ňa, ňa. Ale tím, že budete s těmi dětmi tady to zařazovat, tak oni budou slyšet, budou poslouchat, budou vnímat ten vzor a bude to pro ně snažší, než kdyby se to obcházelo a nezařazovalo. Ty děti potřebují to slyšet a vidět, protože doma to moc nemají. Je to těžká práce, paní učitelek, ale opravdu, když je toto poslání, tak ono to jde. Jenom ten mluvní vzor tam musí to být. Neříkám, že to je lehké, ale pokud tu paní učitelku baví, jo, je zapálena do toho, jak ty naše paní učitelky, tak potom vidí ty výsledky té práce. A já už mám pak lehko, já už jim to jenom dolaďuju, jo, už udělám jenom tu korekci krásnou v těch slovech, větách, ale paní učitelky mi rozmluví, dají mi ten impuls tomu dítěti, že už ví, jak má rozcvičenou pusu, mluvidla, dechové cvičení, hrubá motorika. Jo, to všechno jde, souvisí se vším. No a pak tady máme nejtěžší hlásky, to jsem vám říkala, že to zvedání jazyka je opravdu nejtěžší, ale děti to mají rádi hrou na ty formule. A začínáme ale L, N, D, T. A R, všechny tyto hlásky ťukají za horní zuby děti. To jsou kouzelné hlásky, oni tam ťukají a my si je ukážeme, jak. Ta první tam ťukne úplně nejdýl. A řeknu vám, milé kolegyně, že opravdu, když uděláte toto cvičení, tak L většinou ty děti automaticky začnou používat, protože se musí dělat ale dýl. Máme to většinou
třeba si dáme plán, jo, když vidíme, že tam je hodně toho L, valašského L, u nás je valašské L, tak, nebo L, naopak zase byla L třeba, tak my to zařazujeme, ten, když to zjistí, paní učitelky to tam vždycky značí, a když zjistí, že třeba fakt tam je hodně toho L, tak já tam naběhnu, řeknu, tak zařaďte teďka do toho plánu toto cvičení. Budete zvedat, držíme prstík, a když si to zkusíte, tak opravdu vám ten jazyk neunikne. On bude tam. A hrajeme si na zpěváky. A zkus to jako. Jo, už děti potom dělají takhle rukou. Ale napřed to dělají pod tím jazykem. A to je takové krásné. Toto mám ráda, to cvičení, protože je to takové jemné. A oni se kontrolují. Dívají se. A to je fakt pěkné. Oni to chcou, aby to bylo stejné. Jako opravdu ta kontrola, když je to naučíte, tak je to kouzelné. Prostě to mě baví se na to dívat. Já tam ráda chodím do té mateřské školy tady na to, že paní učitelky už se to tak bezvadně naučili. No a pak je tam ještě cvičení. A nic jiného nedělejte. U tohohle je to strašně těžké. A právě když je naučíte tady toto, a pak uslyšíte, že už je to trochu lepší, pak teprve můžete zařazovat la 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 la. Ale my to děláme tak, že tuto hlásku L fakt děláme celý rok a oni dělají jenom, paní učitelky, toto fakt. A nebo udělají toto, říkali, vymysleli, to jsou borky, oni říkali, podívej, co my jsme vymysleli. Jo, ještě, to jsem je za to chválila, jako fakt udělali takovou sedačku, říkali. Schválně vám to takhle říkám, protože L je nejtěžší, to je příprava na to R. A tam nemá cenu dělat nějaké vůbec toto. A bez ruky, bez prstíku. A většinou děti udělají toto. Takže proto zase kouzlo. Ale když vy uděláte vlastně to, co jsem, když budete podle té metodiky a uděláte první, tak to děti budou umět. A víte, ta metodika paní doktorky Fojtíkové má strašně velký smysl. A mně se nestalo, že bych nenapravila nějakou vadu řeči. Opravdu měla jsem rozštěpové dysfázie, mentály a všecko jsme dali tímto způsobem ten jazyk nahoru. On byl. A vytahovali jsme, a třeba rok to trvá, to nemůžu říct, že to je hned, ale vytahovali jsme a on se jednou opravdu vytáhl nahoru. Jo, to už by musela být katastrofa to dítě, aby, jo, ale lehká mentální retardace, krásně to jde. A pak je to příprava na to NDT, tam se dává letadlo. Co tě to napadlo? A hrajeme si na tichou poštu, teda ne na tichou, na pošťáky. A předáváme si třeba i balík, jo, že lehký, to mají rádi. Já jim tam vždycky dám nějaký balíček, tam jsou bonbony. A buď je lehký, oni mají radši ten těžký teda. Ale když je lehký, tak si to předáváme jako pan pošťák. Na. A když to zkazí a někdo řekne se zastaví ten balík. Nechce jít dál honem, zkus to. Na. A polož, většinou jim to jde, toto na. A pak to dáme, jakože to je těžký. No,
No, jo, že si hrajeme, že to je těžké a to mají rádi, pak si to rozbalí lehký a těžký a mají vždycky radši ten těžší, oni ví, že tam budou mít nějakou stavebnici nebo něco, ale to už je taková hra jenom, to už je taková perlička na dortu, protože to už je takový květen a já už se pak těším, jak dělám to R, protože toto už mi zařazují květen červen, takové cvičení a vítr. Toto mají děti hrozně rádi, vítr, je to jako drak, vítr pro draka. Zkuste si říct d. A když ho prodloužíte, mně se vám stalo ve školce, minulý rok to bylo, ne letos, minulý rok, letos mám úplně úžasné děti, prostě to je dobré už, ale minulý rok chlapeček, paní učitelky dělali toto, a hned mi volali na druhý den. Normálně je možné, že by se stalo z toho dž jako r. A já však já to poslechnu, jo. Půjdu se podívat. A já jsem měla radost toho, že to tam fakt dali, jo. Že to podle plánu nějak jedou. A oni jako jo. A dívej, a teď mi ukázali chlapečka. Muse s tím dž, protože tam měl ten dech. Prorazilo to R, to jsme mu všichni zatleskali, to bylo to takové krásné hrozně. A pak tam byl jeden chlapeček, on to hrozně chtěl, ale ten jazyk měl jako jinak než ten. Takže zase jsme udělali nápodobu a my jsme říkali, no počkej, tak ty nebudeš drak, ty budeš formule. A mu zase sedělo toto. Takže si dělal dededen. Paní učitelky už to nedokázali napravit a to jsem si musela vzít já. Ale o co tu šlo? Že zařadili tady to. Já jsem měla připravený jazyk, tam, kde měl být, a já už jenom sama jako logopedka jsem si vyvodila R. A u toho jednoho se to si dali takhle ruku, že to jsme dokázali my a měli z toho radost. To se podařilo v logopedické chvílce. Ale je to jenom, teď mi volala třeba paní ředitelka z Rušťky a za to jsem jí byla vděčná, protože já už jsem tam byla třikrát tady na tu přednášku a ona po roce, ona mi vždycky dává ty děti potom na logopedii, ty, co jsou takové těžší, ale po roce říkala, že vlastně u těch malých dětí zaznamenávají velký úspěch v tom, že oni dokážou napodobit, dokázali dát jazyček dolů, spinka a dechové cvičení. A tak z toho to mě těší, že to fakt funguje, že už jsou odezvy nejenom z Růžďky, ale tam i v tom okolí, jo, v našem, že už to začínají používat, že ty paní učitelky říkali, no rodiče nám nepomůžou, musíme něco pro to udělat. Je to oběť, ale dá se to, opravdu se to dá, protože naše škola je toho důkazem. 5 let jsem se trápila a děti taky a teďka paní učitelky z toho mají moc velkou radost a funguje to. No a tady máme hlásku Č, Ž a Ř. A to Češi, že to většinou, protože ještěrka tomu říkáme, protože jazyček vytahuje ven, tak vždycky říkám, schováme ještěrku. Takže zoubky. A to, jak jste si, jestli si vzpomenete, ta metodika nahoře byla. A děti už to umí, takže můžeme hrát hry a můžeme dělat kočičky. Když uděláte kočičku a někomu to bude znít jinak, třeba, tak je dobré, že děti někdy řeknou tch, tch, tch. Takže je dobré zase mu to ukázat, pojď, podívej se na ostatní a uděláme místo č, dejte ť a to je velké kouzlo. Když tam dáte totiž ť a pošeptáte ho, uděláte takovou logo chvilku, č, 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 tak ono se ozve č, nic jiného nemusíte dělat. To je jenom taková pomůcka, jo, že když to dítě fakt to tu kočičku neumí, tak zkus to s tím tě, podívej. Ču, ču, ču. Ta tě je pomocná. Ale není to, že bych vás do toho nutila, to nemusíte, ale říkám, jde to takhle nacvičit, jo, že s tím v té logo chvilce. Ale vy jinak děláte. Ču, ču, ču. Taky mají rádi mikrofon. Ču, ču, ču. Jakože to cítí teplý vzduch. A udělají vláček. Ču, teplý vzduch. A nejradši mají tady čmelák se dělá pod bradou, protože tam je dobré zapojit hmat a děti se naučí velice rychle, že jenom tím, že si dají takhle ruku
Vždycky dáme pěstičku a udělají bž a pomocná je b. Bž, bž. A pak si můžeme hrát na zbíječky, ale když se jim nepodaří, že nevadí, ale oni budou slyšet ostatní správné ř. Drrr. Já tam mám taky ještě děti, které neumí ř. To je poslední hláska. Ale vaším úkolem logopedických preventistů je ukázat jim to, aby slyšeli drrr, tu zbíječku, ať to slyší. Když se jim nepovede, nevadí. A těm, co se povede, palec nahoru. Ale vůbec to nevadí. Zkoušej, no zkoušej, výborně, už to bude, nevadí, už to bude. Jo, to je tam motivace. Ř opravdu je poslední hláska. Ta se může naučit v 7 letech. Ale když vy to budete zařazovat, oni to budou slyšet. Tak a pak tam máme CSZ. To jsou právě ty nejtěžší pusinky. A CSZ je to studený vzduch. A tam, jak jsem vám ukazovala na ž, bž, tak kdybychom šli odzadu, tak z je zase tady na bradě. Z. No, to si hrajou na mě, já jsem muchová, tak vždycky bzzz. Čmelák. To je dobré ten rozdíl bzz a bzz zařazovat. Dětem se to velice daří tady přes tu hmatovou kontrolu. C je těžká hláska, ale vůbec nevadí. Dá se krásně nacvičit v rámci prevence, protože děti, jak víte v té metodice nahoře, bylo jazyček spinká. Takže vy řeknete, pojďte, jazyček spinká. Kašpárek, jazyček pořád spinká, dejte si paleček tady, jazyček spinká, kašpárek. A uděláme cvrčka. Někdo bude dělat, schovej tu ještěrku, jazyček spinká. Jo, to je taková hra. Vaším úkolem není napravovat, ale říkat, jo, jak je to správně. Schovej ještěrku, podívej. Takže vy jenom říkáte. Tak. Ještě, co jsem tam chtěla. S. A pak je c, je s. Had. S. Jo? Takže takhle. Já se omlouvám, ale už webinář, já tady v chatu vidím, že kolegyně myslela, že je do 18 hodin, ale teda my jsme ho plánovali na 90 minut, protože jsme věděli, že do hodiny si nevejdeme, ale v každém případě teď už teda přetahujeme i těch 90 minut. Já jsem se nepodívala na hodinu. To je v pořádku, já si spíš myslím, že se podíváme, co tam ještě je, ale asi ale už to asi fakt bychom protahovali moc. Je, Hani, já jsem si vůbec nepodívala na hodinu, já to totiž, my jsme na pasekách, já tady nemám hodiny. Já jsem se vůbec nepodívala, ale tam je možná poslední věc důležitá jenom na vytleskávání, co nám pomáhá vytleskávat krátké a dlouhé slabiky. Jo, takže to jsou ty obrázky potom, tak já to tam ještě... Mm-hmm. Tak, to je toto. A, jo, že tam je třeba pán les. To je u těch malých tříletých, ale pak samozřejmě se to stupňuje. Paní... pole. A pak jsou trojslabičná a třislabičná, čtyřslabičná. A tady máme třeba perníkovou chaloupku, že takže jeníček, masenka, ježibaba. A počet, oni mají určitý počet, ale nemají umět číst a psát číslice, že? Ale počet napočítat slabiky by mohli umět. Takže to já už teda budu končit, já se vám všem omlouvám. Vůbec není za co se omlouvat. Bohužel tady prostor pro dotazy už moc dát nemůžu, ale oni tam dotazy padaly v chatu toho typu, jestli bude ta prezentace dostupná, jestli budou moci to kolegyně a kolegové zpětně třeba prohlídnout, takže to samozřejmě půjde, protože to bude zveřejněno. Už se tady objevují i první poděkování, takže jsi famózní, kdybys to nevěděla. A já to vím a proto jsem moc ráda, že si to pozvání přijala, protože já jsem to viděla na vlastní oči, viděla jsem práci s dětmi
a myslím si, že to fakt stojí za to. Ty pusinky, vy uvidíte ty fotografie tady v té prezentaci, nicméně oni tam v Kateřinicích teď momentálně připravují logopedický kufřík, které pak možná budou i k dostání nebo k možnosti je zakoupit do mateřských škol. Jestliže budete sledovat stránky MPI, tak my už teď v tuto chvíli máme kousek webu pro sebe, takže v projektech předškolní a prvostupňové vzdělávání najdete informace z předškolního a prvostupňového vzdělávání a určitě, jestli to bude, tak to bude jedna z věcí, o které vás budeme informovat i třeba prostřednictvím nějakého newsletteru v rámci ještě dalších informací, které vám přineseme. Jestli máte ještě nějaký konkrétní dotaz, tak klidně se zeptejte, jinak moc děkuji za ty krásné ohlasy. Já vám děkuji ze srdce, já to teďka tady vidím, ale já si to ani nezasloužím. No, já si myslím, že se to zasloužíš velmi a děkuji za to velmi moc. Děkujeme vám za to, že to pro vás má smysl. Ne teď těch 90 nebo už teda skoro 120, které jste byli s námi, ale já věřím, že jste s námi byli právě proto, že máte zájem pomáhat dětem a to je pro mě prostě to nejvíc. Já vám ze srdce děkuju, já jsem v životě tolik ocenění nedostala. Moc krát vám děkuju, opravdu, děkuju. Nevím, jestli bude zrovna pokračování, ale možná, že něco vymyslíme a při nějaké jiné příležitosti opět Šárku využijeme. Jinak musím říct, že to je mateřská základní škola, kde opravdu velmi dobře fungují jednak vztahy uvnitř školy, ale fungují tam výborně i vztahy od školy ven, tedy s obcí, s rodiči a ono se to pak skládá jako takové jednotlivé střípky. Ale já jsem moc ráda, Šárko, za to, že i zaznělo to, že to nejde naraz a že jsou to věci, které potřebují čas a trpělivost. A to je důležité, abychom si to uvědomili, že všechno nejde hned. Já to dost často říkám právě ve spolupráci s rodiči, že nemůžeme si myslet, že my teďko něco uděláme pro rodiče a oni hned budou teda úplně nadšení z nás, ale taky to jsou prostě všechno věci, které potřebují svůj čas, potřebují uzrát a takže tak. Takže děkujeme moc a Čárku fakt moc děkuju tobě, že jste... Já děkuju vám všem, že jste to vydrželi. Ještě jednou se omlouvám, já se zakecám a to je strašné. Já to mám vždycky... Vůbec to nebylo, já kdybych věděla, že to je mimo, tak bych to určitě trošičku ukorigovala, ale ono, když mluvíš a vlastně říkáš ty věci, které jsou z praxe, které jsou ze zkušenosti, tak si myslím, že to má pro kolegyně velký význam, takže proto je to někdy... To je právě, Haní, to, že já neumím být teoretik, ale spíš praktik, takže spíš to mám ráda takhle, ale měla jsem obavy z toho webináře, ale děkuju moc. Já teď ještě, abychom učinili zadost i těm náležitostem, které musíme, tak ještě v tom, co si budeme říkat poslední slova, tak určitě odkážu na zdroje, které vlastně Šárka i jmenovala. Ta metodika paní Chvojtíkové není publikována, takže zkrátka byla předávána studentům, ale využívá, slyšeli jste, že už tedy mnoho a mnoho let. Tady jsou zdroje obrázků a my vám tímto můžeme poděkovat za pozornost a tím vlastně učiníme zadost náležitostem projektovým, tak aby prezentace byla celá spuštěná a určitě, kdo sledujete stránky SIPA, tak tak si najdete i další webináře. V tomto pololetí už proběhlo několik webinářů i pro předškolní a prvostupňové vzdělávání a ty už jsou dostupné, tak si myslím, že stojí za zhlédnutí. Tak přejeme vám krásný zbytek dne a večer a ať se vám daří při práci s dětmi a ať jste spokojení a tak. A já vám držím pěsti, ať to dáte. Je to těžká doba, ale myslím si, že když jsme obklopeni dobrými lidmi, takže to jde. Děkuju a naschledanou. Naschledanou.